Zdravím všechny fanoušky Transformers Animated. Dneska tady máme jedno šické review, které obsahuje postavičky z Transformers Animated od Impossible Toys. Není to od Hasbra. Impossible Toys se osvědčili ve výrobě Quintessonu z G1, Blackbeard z G1, Energonových kostek, Kremzíka a td. A nyní jejich nejnovější počin je opravdu luxusní RC z G1. Tyhle těm figurkám o nich dosavadních nemá co vytknout, dokonce ani té nové, sice se ji neměl osobně v ruce, ale už jsem viděl takový menší review a předváděčku a vypadá opravdu luxusně. Na rozdíl od těch všech figurek vydali taky tyhle ty tři postavičky z Transformers Animated, jako jediný vydali lidské hrdiny. A nebylo skoro nikdy na ně žádné oficiální review, ani oficiální pořádné obrázky. Jako pár fotek bylo, ale řekněme, že jsou asi takové ty projeté Photoshopem, které nejsou moc pravdivé. A ty postavičky stály kolem $70, nedělám si legraci. Pak je slevnili na nějakých, tuším, že 20, tak se říkal, tak to už jde, půjdu do toho. Tak jsem si je koupil a musím říct, že jsem opravdu velice, velice zklamaný. Nevím, jak je možné, že takhle falškovská firma si dovede vydat něco takového. Pravděpodobně si na tu práci museli najímat nějakou levnou pracovní sílu, která to flinkala, protože všechny ty postavičky vypadají, jako kdybych je koupil tady někde na trhu a byly to nějaké falzifikáty, nějaké falešné figurky, kterých se to tam jenom hemží. Každá figurka přijde v takovémhle balení s krásným designem Transformers Animated. Jedná se teda o Sary, kapitána Fanzona a doktora Samdeka. A každá postavička se takhle otevře. To balení to je ještě v pohodě, ale samotná figurka je k pláči. Nejde ani tak o to, jakým stylem jsou provedený. Figurky jsou provedený celkem v pořádku, ale co bych změnil, je teda jejich výroba. Ten ještě dopadl ještě tak dobře. A hlavně jejich nabarvení. V tom je opravdu ten zádrhel. Takže barevné provedení je opravdu odfláklé. Barva někde chybí. Někde to rozmazaný, někde to nedobarvený. Podívejme se na pana Fanzona, který má tady na ksichtě velký flek. Od toho, jak mu barva chybí. Podívejme se na celý jeho ksicht, který je opravdu šmejdsky nabarvený. Dokonce ani já, kdybych dělal svůj první kostým, bych to takhle nesprasil. A ten dopadl ještě dobře, počkejte, až vám ukážu Sary. Tohle je taky takové nevýrazné, proč dávají na světle modelu takovou tmavší modrou. Když se podíváte na obrázek, tak by to mělo mít daleko tmavší a výraznější. Jinak sám osobně si myslím, že ani Fanzou takovou barvu kůže neměl, takový nažloutlej jako Japonec. Vůbec nepodobá barvě předlohy. Fanzou má prdel. To je věrohodná. A no tak na těch nohou nejde nic moc kazit. Každopádně ohebnost je v rukou a v hlavě. A to je tak celé, v pase nejsou ohebné, tam se jenom spojené a slepené. Takže to je Fanzou. Ten, jak říkám, dopadl ještě dobře. Podíváme se na pana Samdeka, na kterého jsem se asi těšil nejvíc. Profesor Samdek má daleko světlejší plášť pracovní, tady je takový moc výrazný. Takže podíváme se na jeho odzhora. O, ježiši, o. Takže tadyhle má nějaký bílej flek, nechci se vyjadřovat, co to asi je.
Vlasy jsou celkem v pohodě. Když se mu podíváme na ksicht, tak uvidíme, že tady má obočí. A na druhé straně mu obočí z nějakých důvodů chybí. Nevím proč, co to znamená. Že by to měl i oficiálně, tak ne, on normálně má obě obočí, tak nevím, proč mu tam chybí. Kde chyba? Asi mu to neudělali, no. Dále. Jakási identifikační značka, která je úplně rozpatlaná. Opasek s nástrojema. A teď se podívejte na nohy. Tady je takový opravdu šíleně hnusnej bílej flek. A víte, co to je? To je od toho, jak ty nohy někdo lepil k tomu tělu. To jsou prostě kusy lepidla. A když ho otočím, tak o pane bože, co to je, fanzón se posral. Teda Subdeck se posral. Tohle, co to prosím, to je jak nějaký hovado. Lepilo nohy k tělu, opatlalo tu figurku tady lepidlem. A pak tu postavičku takhle položilo na dřevěný stůl. Co to sakra je? Jak může nějaký idiot položit figurku opatlou lepidlem na dřevěný stůl tak, aby tato dřevo zůstalo? To je prosím kus dřeva z dřevěného stolu. A kompletně tady je vidět opatlaný lepidlem, jsou tady ty bílé části od lepidla. Takže to je hrůza. A jinak opět ohebnost z hlavy a rukou. Občas ta ruka vypadne, no. To je normální. Ruce nemůže dělat 360 stupňů, protože mu v tom brání hlava. Ojojoj, jak jsem to dopadl. Co se týče, no tak o to nebudu mluvit, že to blběslí, když má tak malý nohy. A poslední jmenovaná je Sari, která je totálně podělaná nejvíc. Je vidět, že postavičky jsou dělané z nějakého zeleného plastu, protože koukejte, jak je to nedobarvené, jaký má Sari fleky na ksichtě, to je opravdu příšerné. Tohle nemůžu ani nikde vystavit s Transformerama, prosím vás, protože šit je to opravdu odporné. Jak říkám, já bych to nabarvil líp. Samozřejmě má tady svůj klíč. A nohy, nevím proč stojí takhle šikně do stran, jakože pajdá skoro. Protože takhle stupně udělat nohy, aby ta postavička nemohla stát, to opravdu může udělat jenom idiot. Teď stojí, poprvé v životě mi Sari stojí. Nehnějte se vy blbci, říkám Sari. Opět ohebnost v rukou a v hlavě. Takže, co hodlám s tímhletím průjmem udělat, jinak opatrně na nohy, moc s nima nekruťte, jinak vám hrozí, že je zlomíte. To samý s vlasama. Co s tímhletím průjmem z Transformers Animated udělám? Díky bohu, že jsem za to nedal plnou cenu nějakých těch $70. Tohle co nemá cenu ani těch 20, prosím. S tímhle s tím průjmem udělám to, že do toho investuju ještě nějaký ten balík a nakoupím si barvičky, pravděpodobně asi od Revelu nebo nevím ještě, a udělám kompletně customy, kompletně si je přebarvím znova a doufám, že budou vypadat daleko líp a půjdu pak vystavit s transformeříma postavičkama. Jinak velikostně, když sem dám třeba pan Optima Prima, tak určitě k ním půjdou krásně vystavit, ale ta barva to opravdu hnusí, takže nejdřív projdou celým, kompletně mým customizingem, jestli vůbec takové slovo existuje, a kompletně teda přebarvím, aby byly daleko hezčí, a pak si je třeba i s těma transformeříma figurkama vystavím. Takže to by byly Human Sidekicks, jak se tahle ta edice jmenuje. A
řeknu vám, že takhle už mě dlouho žádné figurky dnes nechutily.